Čas okolo nás pádí jako splašený, 7 dní je zase fuč a máme tu sobotu, tentokrát 18. dubna a s ním další pohodovou dvouhodinovku studia Kalich Svobodného rádia. Buďte vítáni všichni, kteří jste si dnešní pořad naladili. Vám, kteří dvouhodinovku znáte, nic moc říkat nemusím. Víte, co vás asi tak čeká? A ti noví se to dozví záhy. Tak tedy, jako minule trochu upravené schéma. Samozřejmě klasicky něco ku dnešnímu dni, dnešnímu svátku, hudební medailonek, ale jinak to, co je v dnešní době aktuální, takže nějaké zprávy, komentáře a komentáře z komentáři a tak podobně. Příjemné 2 hodiny vám od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia přeje Ivan Votava. Dnes je 18. duben. Je to 109. den v přestupném roce, který je letos, samozřejmě podle gregoriánského kalendáře. Do konce roku nám zbývá 257 dní. Tak se podívejme, co se 18. dubna kdy v dějinách stalo. V roce 1389 na starém městě pražském byl rozpoután židovský pogrom. Chudina vtrhla do géta, vydrancovala jej a vypálila obchody i domy a bylo vyvražděno na 3000 mužů, žen i dětí. V roce 1854 byl položen základní kámen první kladenské vysoké pece. A v roce 1920 proběhly první volby do parlamentu Československé republiky. Když se podíváme někam jinam, než je území naší země, pak v roce 1521 se Martin Luther King obhajuje před koncilem ve Worms. V roce 1912 parník Carpathia patřící společnosti Cunard ve 20 hodin a 30 minut připlouvá do New Yorku se 706 trosečníky Titaniku na palubě. A v roce 1946 ukončila činnost Společnost národů. 18. dubna se v roce 1876 narodil český učitel, vlastenec a propagátor turistiky Josef Bedřich Cynibulk. V roce 1923 pak velice známý hokejista Stanislav Konopásek a v roce 1932 pěvkyně Naděžda Kniplová. V roce 1480 se narodila Lucrecia Borgia, dcera kardinála Roderika de Borgi. V roce 1819 Franz von Suppé, to byl velice známý operetní skladatel rakouské národnosti, a v roce 1944 se narodil Robert Hansen, americký agent FBI a špion pro Sovětský svaz. Po narození přichází úmrtí, takže v roce 1798 zemřel tůnovský zednický mistr a stavitel Jan Václav Koš. V roce 1958 pak Jan Kolář, to byl profesor mostního stavitelství a rektor ČVUT. A v roce 1968 zemřel český geolog a seismolog Emanuel Michal. V roce 1850 zemřela francouzská tvůrkyně voskových soch Marie Tussaud. V roce 1898 zemřel francouzský malíř Gustave Moreau. A v roce 1955 zemřel americký fyzik německého původu a autor teorie relativity, nositel Nobelovy ceny za fyziku Albert Einstein. A na řadě je návštěva v pražském Klementinu. 18. dubna roku 1852 tam naměřili minimum minus 4,2 stupně Celsia. Maximum pak naměřili v roce 2013, to bylo 25,9 stupňů Celsia. A denní průměr nám tím pádem vychází na 10,2 stupně Celsia, zcela přesně. Teď by měla přijít pranostika pro dnešní den, leč nepřijde.
protože ať se to zdá neuvěřitelné, tak na dnešek 18. dubna žádná nepřipadá. Dokonce ani na zítřek. Tak se podívejme na včerejšek. 17. duben to měl svátek Robert a na Roberta je dobré vysazovat zelí do pole. Takže hubky dubky na zahrádky a sázet zelí, aby nějaké bylo, neb na dovozy se nedá spoléhat. A pozítří má svátek Marcela. Kdysi měla 20. dubna svátek Domícila. Takže podívejme se na její pranostiku. Potíli se Domícila, bude Marek chodit v kožiše. Tato pranostika říká, že po teple klidně může přijít zima, takže proč se namáhat s předpovědí počasí, stejně by nevyšlo. Teď bychom si mohli dát takovou malou rozcvičku pro příští hodinu. Tak, co tu máme? Vezměme si například středeční interview s Andrejem Babišem, které zanechalo na českém internetu a sociálních sítích výrazné stopy. Pozornost vzbudilo zejména Babišovo prohlášení, že otevírání hranic není priorita a pochyby, kam by se lidé chtěli podívat. Hlavně u TOP 09. Ale i Babišova prohlášení o Green Dealu a ekologii se stala terčem nesouhlasných komentářů. Komentátor Alexander Mitrofanov Babišův projev srovnal s Luďkem Sobotou. Nejvíc komentářů se sešlo k tomu, že Andrej Babiš potvrdil Martinu Řezníčkovi, že otevření hranic a možnost vycestování pro něho není priorita. Výroky Andreje Babiše o uzavření hranic a zejména to, že se tváří, jako by to nebyl žádný problém, jsou skandální. Zatímco naši občané bojovali, aby se hranice otevřely, on pobýval v Maroku. Komunistický prominent to nemůže chápat, o to důrazněji mu to musí být připomenuto. Burcovala předsedkyně TOP 09 Markéta Adamová. Tak fajn, topácká sebranka, Ženíšek a Štětina a k tomu navrch Mitrofanov. To se nám tady zase pěkně poblinkalo lidí, kterým obrovská nenávist zatemňuje mozek. Podívejte se na mapu, co se děje kolem nás a kam byste chtěli jet, když i ostatní země mají uzavřené hranice. Kdyby Babiš před třemi dny řekl, že otevřeme hranice, tak ti samí lidé, co mu dnes nadávají, že jsou hranice zavřené, běžovali. Jestli to není zločin, takhle hazardovat s lidskými životy a tak podobně. Udání do Brusele nevyšlo, tak se řeší pitomosti. Že Mitrofanovovi změkl mozek není žádná novinka, byť publikuje na Novinkách. Takže jako obvykle nepřekvapil. Doporučil bych těmhle těm chytrákům, ať se odstěhujou třeba do New Yorku nebo do Londýna. Tam si mohou liberální demokracie užívat plnými doušky, i zbraň si tam budou moct pořídit a vydělat poctivou prací svůj první milion, přičemž je nikdo nebude nutit nosit roušku. A můžou si přitom prohlédnout americké či britské zdravotnictví pěkně zblízka a okusit jeho medicínu. Ale vůbec nejlepší je topácká Adamová nebo Pekarová, či jak se vůbec jmenuje, pokud to ovšem nejsou jednobuněčná dvojčata. S vytřeštěnýma očima nad rouškou burcuje a Babišovi připomíná. Ona si to nepochybně pamatuje a zná podrobnosti. Vždyť v té době, o které mluví a kterou Babišovi připomíná, pečlivě sledovala, co dělá, přehrabujíc se přitom v nočníku. Tak dál. Když jsme byli u těch hranic, tak u nich ještě chvilku zůstaneme. Německý ministr dopravy Andreas Scheuer je nespokojen se situací na českých a polských hranicích. Na českých hranicích s Německem se ve středu v důsledku kontrol tvořily kolony dlouhé desítky kilometrů. Ministrovi vadí, že ve věci chybí společný postup na úrovni Evropské unie. Na jeho slova pro ranní magazín ARD upozornil server listu Handelsblatt. Plošné policejní kontroly probíhají na české straně. Ano, jsem poněkud nespokojen s evropským přístupem, uvedl ministr.
Podle něj je třeba připomenout, že i v koronavirové krizi by měl nadále platit princip volného pohybu zboží v EU. Přesto se na hranicích často tvoří kolony, dodal. Ale copak? Není to tak dlouho, co Němci kontrolovali a buzerovali Čechy při vstupu na jejich území. Když si naše strana stěžovala, tak řekli, že na to má spolková vláda právo a kontrolovalo se vesele dál. A my, že jim můžeme, co? Takto skopčáci pláčete sice hezky, ale na úplně špatném hrobě. Kdyby EU, které velíte, zavčasu reagovala na situaci a nedělala mrtvýho brouka, tak by situace byla výrazně lepší. Jenže nikým nevolený byrokratický moloch EU dokáže řídit tak akorát pomazánkový máslo, zakřivený okurky, žárovky, elektrický koloběžky a tak dále a tak podobně. Ale nejspíš v tom hraje roli taky to, že Němci nemají kam vyvážet nebezpečný odpad, protože tomu přece nepřejí policejní kontroly na hranicích. Je na čase udělat EU pápá. Teď tu mám jednu smutnou zprávu. Ve věku 82 let náhle zemřel zpěvák a kontrabasista skupiny Spiritual Quintet Dušan Vančura. Potvrdil to manažer kapely Jiří Holoubek a řekl, že s koronavirem úmrtí souvislost nemělo. Podle Holoubka byl příčinou Vančurova úmrtí zánět zubu. Vzhledem k současné situaci nešel k lékaři. Zánět se mu rozběhl a skončil sepsí organismu. Uvedl pro Seznam zprávy. Jiří Holoubek říká, s koronavirem úmrtí souvislost nemělo. Já si myslím, že když Jiří Holoubek řekl, že vzhledem k současné situaci nešel k lékaři, tak to souvislost mělo. A to sakramentsky zřejmou. Ale půjdeme dál. Na novinkách čtu titulek. Obrovský úspěch české armády. Misi EU v Mali povede český generál. Vojenskou misi Evropské unie v Mali povede od 12. června půl roku český brigádní generál František Rydzák. Do čela západoafrické mise se 600 unijními vojáky jej ve čtvrtek jmenovala Rada EU. Česko plánuje do velitelského štábu v Mali vyslat 40 vojáků. Česká armáda přebere velení mise označené zkratkou EUTM od Portugalska. Rydzák ve čtvrtek získal souhlas politického a bezpečnostního výboru Rady EU, který je k nástupu do velitelské funkce potřebný. O to, co tam naše armáda dělá, je snad lepší se nezajímat. Ale abychom byli tak říkajíc v obraze. Když zapátráte trochu podrobněji na netu, tak zjistíte, že tam těch 40 maníků nedělá nic víc, než že hlídá uranový důl, který patří Francouzům, a ti si jim zásobují svoje jaderné elektrárny. Takže za naše peníze naše army hlídá Francii jejich zájmy. Další důkaz, že jsme jen ubohou kolonií takzvaného civilizovaného západu. Ale jedno je fakt. Samým dojetím mi z toho spadla brada. Nebo si snad někdo dovede představit větší úspěch našich vojsk? Snad jedině Lipany, anebo Bílou horu. No a máme tady další zajímavost. Včera tuhle zprávu sice přinesla Soňa ve svých bleskových zprávách, ale mě to nedá a pojmu to trochu šířeji. Ruská stíhačka riskovala srážku s americkým strojem a těsně minula kabinu. Americké námořnictvo vyšetřuje incident, při kterém ruský stíhací letoun ve středu riskoval srážku s americkým průzkumným strojem nad Středozemním mořem. Ruský stíhač SU-35 ve vysoké rychlosti prolétl těsně před kabinou nepoměrně většího námořního hlídkového stroje P-8A Poseidon. Podle posádky jen ve vzdálenosti necelých 8 metrů.
Americký stroj se v té době pohyboval nad Středozemním mořem v mezinárodním vzdušném prostoru, když se ke stroji takto připojil ruský stíhací letoun SU-35 a zhruba 42 minut pak americký letoun sledoval. SU-35 provedl ve vysoké rychlosti obrácený manévr 25 stop, což je 7,6 metrů, přímo před kabinou letadla, což ohrozilo naše piloty a posádku, uvedlo v prohlášení velitelství 6. flotily amerického námořnictva, které průzkumné stroje Poseidon využívá k hlídkovým letům a monitorování pohybu ponorek. Rusko má v oblasti svou námořní základnu v syrském přístavu Tartus. Podle šéfa amerických sil v Evropě a vrchního velitele NATO Todda Walterse bude chtít námořnictvo od Moskvy vysvětlení. Já osobně bych zase chtěl vysvětlení, co tam mají Amici co dělat, když bydlí o kontinent dál. Jen aby se neukázalo, že ten mezinárodní vzdušný prostor byl někde nad Sýrií. Ale jinak je to slabota. Dokud se Rusům nepovede sundat kabinovou lanovku s minimálně 20 lidmi, tak jako se to povedlo před 22 lety letounu americké námořní pěchoty v italském zimním středisku Cavalese poblíž Trenta, tak je to jen slabý odvar úplně jiné ligy. Natočil bych o tom hollywoodský trhák, jak agresivní a homofobní moloděc Ivan ohrozil empatického Johna, který z toho má takové trauma, že musí denně chodit na terapii a pravidelně, když odchází, tak se potkává ve Starbucku s Lin Cuem, který se tam stará o pandu na vozíčku. Tak, co tu máme dál? Česko poslalo Rusku diplomatickou nótu. Před petrohradským konzulátem se protestovalo kvůli Koněvovi. Česká diplomacie poslala nótu ruskému ministerstvu zahraničí kvůli čtvrtečnímu incidentu před generálním konzulátem v Petrohradu. Kritizuje, že ruská policie neinformovala zastupitelský úřad o řešení situace s demonstranty, kteří před konzulátem demonstrovali proti odstranění sochy sovětského maršála Ivana Koněva v Praze a zapálili přitom dýmovnici, sdělila mluvčí ministerstva zahraničí. Podle ruských médií před konzulátem demonstrovali aktivisté z neregistrované nacionalistické strany Jiné Rusko, kteří rozvinuli transparent s nápisem Koněva zpátky na místo, kurvy, a zapálili dýmovnici. Rozdávali také kolem jdoucím letáky kritizující rozhodnutí vedení Prahy 6, která rozhodla o odstranění Koněvovy sochy z náměstí Interbrigády. Štíchová potvrdila, že několik aktivistů před českým zastupitelským úřadem demonstrovalo. Zasáhla proti ním policejní ochranka, jednoho z nich zadržela a udělila mu pokutu. Bohužel policie neinformovala o zásahu a jeho vyřešení generálního konzula. V tomto duchu byla na ruské ministerstvo zahraničních věcí zaslána oficiální nota, uvedla Štíchová. Přátelé, ač je před desátou, expresivní výraz kurvy se musel uvést v plném znění, nep je velice zajímavé, že nápis Koněva zpátky na místo je v azbuce, zatímco oslovení Ondřeje Koláře a zastupitelstva Prahy 6 je napsáno latinkou. Lze jen dodat, že kdyby se v České republice nějací aktivisté srotili a demonstrovali, byli by naší policií okamžitě zatčeni, samozřejmě mimo milion chlívkařů, neboť ti netrpí předsudečnou nenávistí. Demonstrující zlotřilci by pak byli následně potrestáni, přičemž by o průběhu vyšetřování a trestech bylo Rusko detailně informováno. Teď jsem narazil na titulek. Komentář. Pozor na šejdíře za oponou pandemie. Podepsán Jiří Pehe. No toto, má vůbec cenu číst článek od vrchního šejdíře? Teď se podíváme na jedno vyjádření Romana Primuly. Dovolená možná do zemí se stejným rizikem jako v Česku, připustil Primula. Ten řekl, že nějaká forma dovolené do zemí, které budou mít stejně nízké riziko jako Česko, možná je.
Ministr zdravotnictví Adam Vojtěch ale varoval před cestováním do celého světa. Oba to uvedli po pátečním jednání vlády na tiskové konferenci. Situace během prázdnin bude nepochybně v celé Evropě ještě velmi komplikovaná. V dominantní míře bude cestování obtížné. V individuální možné míře to ale možné bude. Je to otázka celé té cesty, nejde pouze o souhlas vstupní země, ale o celý ten tranzit, prohlásil na tiskové konferenci pojednání vlády Prymula. Vše ale podle něj závisí na vývoji situace, jasno bude nejdříve až během května. Osobně si nějakou formu dovolené představit dokáže. Dovedu si představit, že bude provedena taková dovolená, kde bude riziko srovnatelné jako u nás. Pak je také důležité, jaké podmínky se dohodnou a jaké podmínky budou po návratu, dodal Prymula. Zároveň upozornil na to, že hranice Česka zavřené nejsou. Hranice nejsou technicky zavřené, ale pouze neprostupné, uvedl. Podle ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha rozhodně nebude možné cestovat po celém světě. Nedokážu si představit, že bychom ze dne na den uvolnili cestování do celého světa bez omezení v této chvíli, když víme, že v řadě zemí je situace neutěšená. Mohlo by to vytvořit druhou nebo třetí vlnu pandémie, dodal Vojtěch. Přátelé, já chápu, že na blbé otázky přicházejí blbé odpovědi, ale jsou věci, které nechápu. V televizi slyším, že všichni jsou díky opatření vlády na huntě. Lidi nemají na jídlo, nájmy, na energie, na splácení půjček a tak jim stát má dát peníze. Ale najednou všichni chtějí na dovolenou, třeba do Chorvatska. Nestala se chyba v Matrixu? Nějak mě to nejde dohromady. Na řadě je včerejší zpráva. Stát by měl podle senátorů ručit za 80% nájemného za pronajaté prostory, které by podnikatelé dlužili kvůli uzavření v důsledku koronaviru. Senát v pátek s tímto návrhem vrátil novelu zákona, která by umožňovala odklad nájmu pro podnikatele o 3 měsíce zpět do poslanecké sněmovny. Vládní novela zákona se týká podnikatelů, kteří kvůli vládním opatřením museli zavřít svoji provozovnu. Ti by mohli požádat pronajímatele o odklad 3 nájmů, tedy až do 30. června. Senátoři ale novelu vrátili do sněmovny s pozměňovacími návrhy. Chtějí, aby stát ručil za 80% nájemného, které by podnikatel dlužil kvůli uzavření provozovny v důsledku koronaviru. Aby novela zákona prošla sněmovnou v původní verzi, bude jí muset podpořit 101 poslanců. Pane Bože, přijde vůbec někdy něco normálního z téhle zbytečné a nepotřebné instituce? Což jsou tam všichni senilní? Už jen chybí, aby ti senilátoři přišli s tím, že by stát měl u podnikatelů ručit za všechny ztráty, přičemž do jejich zisku nikomu nic není. Do Německa dorazili nezletilí uprchlíci z Řecka. Jdou hned do karantény. V německém Hanoveru v sobotu dopoledne přistálo letadlo se 47 nezletilými uprchlíky z táborů na řeckých ostrovech. Nejprve si musí odbýt 2 týdny v karanténě v Dolním Sasku. S odkazem na tamní úřady o tom informovala agentura DPA. Na některé děti už v Německu čekají rodiny. Mladí migranti pocházejí většinou z Afghánistánu a ze Sýrie a v průměru je jim 13 let. Po skončení karantény si uprchlíky mezi sebe rozdělí jednotlivé spolkové země. Je to už 2. skupina nezletilých z táborů na ostrovech Lesbos, Chios a Samos, která Řecko opustila. Ve středu přijalo 12 mladistvých Lucembursko. Celkem slíbili státy EU v rámci programu na přesídlení migrantů z Řecka, že převezmou 1600 nezletilých. V táborech na řeckých ostrovech se nyní nachází okolo 40 000 lidí.
Nezletilí tvoří podle údajů Úřadu vysokého komisaře OSN pro uprchlíky zhruba 36% z nich, z toho 90% jsou chlapci. Řecko loni v září vyzvalo členské země Evropské unie, aby převzali děti bez doprovodu, které žijí v nevyhovujících podmínkách v kapacitně nedostačujících uprchlických táborech. V březnu 8 unijních států řeklo, že jsou připraveny se o část dětí z Řecka postarat. Kromě Německa a Lucemburska to byly ještě Francie, Irsko, Portugalsko, Finsko, Chorvatsko a Litva. Kvůli pandemii koronaviru ale už některé z nich oznámili, že se jejich plány mohou uskutečnit později, než se původně předpokládalo. Koronavirová nákaza ale může nyní situaci v řeckých táborech významně zdramatizovat. V uplynulém týdnu řecké úřady nařídily karanténu už pro dva uprchlické tábory poté, co se v nich prokázaly případy nemoci COVID-19. No prosím, už se ti neziskoví příživníci vzpamatovali, takže to nepřestane a může se opět rozjet kšeft spojený s likvidací Evropy. To by mě fakt zajímalo, když je jejich průměrný věk 13 let, tak kolik procent je prokazatelně mladších 10 let. Asi jsou nezletilí jen proto, že to o sobě tvrdí. A 90% z nich jsou chlapci. Holky se asi po cestě utopily. Doufejme, že jsou to sirotci, aby za nimi mohlo přijít minimálně 10 příbuzných. Z toho, co jsem viděl na ČT, tak si myslím, že rozptyl věku je něco mezi 12 až 18 lety. Dobře živení, mobil v ruce, takže evidentně chudinky. Ideální stav pro dokončení výcviku a zařazení do zálohy. A začátku druhé hodiny, tak jako minulý týden, nahlédneme do Murphyho zákonu. A protože rodičové mají dneska potíže se svými dětmi, se svými školáky, tak se koukneme na Murphyho zákony, které se zabývají školáky a záškoláky. Mám zde Forcerův srovnávací zákon. Vzhledem k tomu, že dnešní mládež je zcela pod vlivem masmédií, není se čemu divit, na televizní obrazovce totiž dítě daleko častěji vidí násilnou smrt než pohádky o veselých zvířátkách. K tomu je Rifleyova poznámka. Málo které dítě ví, kdo je medvídek ušáček, ale každé dobře zná funkci a princip dalekonosné pušky s laserovým zaměřovačem. K tomu se vztahuje zákon inženýra Jerkina. Učitelé by měli místo křídy a ukazovátka fasovat neprůstřelné vesty, ale na to nemá školství dostatek prostředků. K tomu patří Chalkův dodatek. Školství nemá mnohdy dostatek prostředků ani na ty křídy. A celý tento blok završíme outvornovým paradoxem. S přihlédnutím k faktu, jak nebezpečné na straně jedné a mizerně placené na straně druhé je učitelské povolání, je s podivem, že nějací učitelé ještě vůbec existují. Je čas podívat se na to, kdo má dneska svátek. 18. dubna má svátek Valérie. Valérie je elegantním jménem, které skrývá prastarý původ i doslova silný význam. Svým nositelkám dává jméno moc, sílu a zdraví. Ženské křestní jméno Valérie má i mužský protějšek v podobě jména Valerián, které se však užívá jen omezeně. Významově příbuznými jmény jsou i Valentína a Valentín. Domácími podobami jména jsou Valka, Vali, Valina, ale také Lera, Lerka a jiné. Jméno Valérie znají i na Slovensku nebo v Maďarsku. Toto jméno má v evropských jazycích velice podobnou transkripci. Ženské jméno Valérie pochází z latiny. Stejně jako další varianty jména Valéria a Valérie a vzniklo z latinského slova valens, což se vykládá jako silný, respektive silná, zdravá.
vyvinulo se z latinských jmen Valerius, nebo také Valerianus a Valentinus. Jak bylo řečeno, svátek má dnes také Valerián. Já osobně žádného neznám, jen si tak maně vzpomenu na valeriánské kapky, ale to s tím nesouvisí, neb se dělají z kořene kozlíku lékařského. Tak se ještě podívejme do světa, kde se dnes slaví. Dnes je například Mezinárodní den památek a historických sídel. Na Slovensku má svátek Valér, v Zimbabwe je státní svátek, v Iránu den armády, v Polsku den pacientů v koma a v Brazílii je den přátel. Minule jsem zde hovořil o tom, jak dokáží piráti systémem vyhodí vás ze dveří, vlezete tam oknem, zneužívat dnešní obtížnou dobu a předkládat v parlamentu opětně požadavky na uzákonění manželství homosexuálů. Jako kdyby nebylo co na práci. Ve čtvrtek se tomuto tématu věnuje na svém blogu paní Kateřina Lhocká. Myslím, že není od věci se s článkem tamu vyskytujícím seznámit. Nadpis má Manželství homosexuálů aneb argumentuje spolek Jsme fér, opravdu fér? Pandemie koronaviru v posledních týdnech dokonale zastínila ostatní témata. Jedním z nich je i manželství homosexuálů. Ale nemylme se, nezmizelo úplně. Jenom je nyní mimo pozornost veřejnosti, ale občas se připomene. Novela zákona o manželství umožňující uzavírání sňatku mezi osobami stejného pohlaví byla předložena parlamentu v roce 2018. V této otázce ovšem neexistuje mezi politiky konsenzus, stejně jako není většinová shoda na tom shodit tento návrh ze stolu. A tak tam leží už 2 roky. Občas se jí snaží někdo připomenout. Stalo se tak i v souvislosti se restrikcemi, které mají za cíl dostat v naší zemi pod kontrolu šíření koronaviru. Spolek Jsme fér, který už nějakou dobu o uzákonění homosexuálních manželství usiluje, totiž kritizoval vládu, že svým rozhodnutím omezujícím vstup cizincům na území České republiky rozdělila homosexuální páry. Důvodem je, že výjimka z tohoto zákazu platí jen pro manžele a nevztahuje se na registrované partnery. Což dalo spolku šanci přihřát si svou polívčičku ve smyslu, kdyby u nás mohli gejové a lesbičky uzavírat manželství, bylo by po problému. Vzhledem k tomu, že vše by šlo vyřešit mnohem jednodušeji rozšířením příslušné výjimky, připomíná jeho argumentace spíše střelbu kanónem na vrabce. Ale berme toto poněkud přemrštěné vyjádření jako oslý můstek pro připomenutí tématu, které z pohledu spolku Jsme fér poněkud zapadlo. Na jeho stránkách lze ovšem nalézt i na první pohled serióznější argumenty na podporu uzákonění homosexuálních sňatků. Jako například toto tvrzení. 67% Čechů a Češek podporuje manželství pro všechny. Tento výrok je evidentně interpretací závěrů průzkumu agentury Median z roku 2019. V něm totiž právě takový podíl respondentů vyslovil souhlas s názorem, že gejové a lesby by měli mít možnost uzavírat sňatky jako heterosexuálové. Ovšem vzhledem k tomu, jak protichůdné reakce návrhy na uzákonění stejnopohlavních manželství ve veřejnosti vyvolávají, působí tak výrazná podpora poněkud překvapivě. Takže by nebylo od věci se poohlédnout i po dalších průzkumech a zjistit, zda tato zjištění potvrzují nebo nikoliv. Před časem se tímto tématem ku příkladu zabýval na žádost spolku Jsme fér spolupracovník Medianu pan Prokop, který se snažil sjednotit výsledky průzkumů agentur CVVM, Median a PEV. Se svým úkolem se však bohužel vypořádal tím nejnešťastnějším způsobem. Vzal totiž jednotlivé analýzy a udělal z jejich výsledků aritmetický průměr.
A tak se četl podíl odpovědí rozhodně ano z průzkumu agentury CVVM z roku 2018, tedy 21%, Median z roku 2018 28% a PEV z roku 2015 14%. A vyšlo mu z toho, že se sňatky homosexuálů rozhodně souhlasí 21% respondentů. Analogicky to udělal i u odpovědí ostatních. Evidentně mu přitom nevadilo, že vzhledem k rozdílnému znění otázek u PEV navíc nedohledatelnému, odlišnému časovému období průzkumu, jinému počtu respondentů a nejspíš i odlišným metodikám jejich výběru sčítá hrušky a jabka. A tak se z této analýzy člověk dozví tak maximálně to, že si její autor se statistikou moc netyká. Další, kdo se touto otázkou zabýval, je agentura Phoenix. Ta naopak tvrdí, že si většina veřejnosti manželství homosexuálů nepřeje. Její analýza však není veřejně přístupná a tak nelze posoudit, jak k tomuto závěru došla. A svůj průzkum si udělala i EU. Upozornil na něj ve svém článku pan Pehe. Podle něj je poměr příznivců a odpůrců sňatků homosexuálů zhruba 50-50, respektive 48% ku 48%. Ale ani tato studie není k mání, takže není možné posoudit, nakolik lze její závěry brát za bernou minci. A řadí se tak ke všem ostatním, z nich jsou známé jen fragmenty a u kterých tedy nelze ověřit opodstatněnost a korektnost prezentovaných zjištění. Nicméně jeden průzkum, ke kterému existuje veřejně přístupná kompletní zpráva, přeci jen k dispozici je. Jde o analýzu CVVM, jejíž výstupy jsou k nahlédnutí. Podle ní jsou síly podporovatelů a odpůrců homosexuálních manželství zhruba vyrovnané. 47% pro, 48% proti. Tento materiál je zajímavý také tím, že nám poskytuje přehled, jak se od roku 2005 názor veřejnosti na tuto otázku měnil. Není to nezajímavé čtení. Po počátečním, většinově odmítaném postoji se situace kolem roku 2010 změnila a začali převažovat příznivci sňatků, kterých pak nadále přibývalo až do roku 2017, kdy měli navrch nejvíce 52 pro, 41 proti. Jenomže od té doby začalo příznivců ubývat a odpůrců přibývat, až se jejich poměr opět vyrovnal. Z již zmiňovaného průzkumu agentury Median, o který se opírá spolek Jsme fair, jsou bohužel k dispozici také jen fragmenty. Ale známe alespoň znění otázky, což umožňuje jeho částečné porovnání s průzkumem agentury CVVM. Na první pohled je zarážející, že došli k tak rozdílným závěrům. Podle Medianu totiž podporují manželství homosexuálů zhruba 2/3 Čechů. Podle CVVM ani ne polovina. Aby bylo zřejmé, o jak velký rozdíl jde, tak je to v podstatě to samé, jako kdyby jeden průzkum volebních preferencí přisuzoval hnutí ANO suverénní vítězství s 30%, přičemž druzí Piráti by měli 14%. A jiný by tvrdil to, že by volby dopadly prakticky nerozhodně, protože ANO by mělo 21% a Piráti 20%. Vždy, když dva průzkumy vykazují tak zásadní rozdíly, je třeba hledat jejich příčiny především ve složení a výběru respondentů, v položené otázce a její interpretaci. Složení respondentů neznáme, tak se podívejme, jestli není nějaký signifikantní rozdíl v položených otázkách a jejich výkladu. Median zjišťoval názor veřejnosti na tvrzení, gejové a lesby by měly mít možnost uzavírat sňatky jako heterosexuálové. Zatímco CVVM se podle své zprávy ptala takto. Myslíte si, že homosexuální ženy a muži by měli mít právo uzavřít sňatek? Takže otázky jsou zhruba stejné a troufám si tvrdit, že stejně nepřesné. U obou totiž chybí to klíčové,
že má jít o sňatek osob stejného pohlaví. Protože takto může s klidným svědomím odpovědět v obou případech ano i ten, kdo se stejnopohlavním manželstvím sice nesouhlasí, ale neupírá gejům a lesbičkám právo uzavírat sňatky heterosexuální. Z tohoto úhlu pohledu může být o něco více matoucí otázka Median svým důrazem na možnost uzavírat sňatky jako heterosexuálové. Ovšem nemyslím si, že by se tím dal tak výrazný rozdíl mezi závěry obou průzkumů vysvětlit, jeho příčina tak zůstává neznámá. Vzhledem k tomu nelze v tuto chvíli považovat za zřejmý ani postoj veřejnosti k problematice stejnopohlavních manželství. Dle mého soudu je tak prohlášení spolku Jsme fér, že 70% Čechů a Češek podporuje manželství pro všechny poněkud na vodě. To ostatně platí i pro jeho další výrok. 5,7 milionů voličů podporuje manželství pro všechny, protože to je v podstatě jinak řečeno totéž. No a co toto tvrzení spolku? 96% LGBT lidí věří, že manželství pro všechny zlepší kvalitu jejich života. Těžko říct, o co se tento výrok opírá, ale dost to připomíná reklamní výkřiky typu 9 z 10 zubních lékařů doporučuje zubní pastu XYZ. Ještě diskutabilněji však působí kritika spolku směrovaná vůči agenturám, jejich šetření hovoří o tom, že česká veřejnost si sňatky homosexuálů nepřeje. Jde například o již zmiňovanou analýzu společnosti Fénix nebo o výzkum provedený společností Saneb. O obou na svém Facebooku píše, že je není možné brát vážně, protože nejsou členy sdružení agentur pro výzkum veřejného mínění SIMAR. V pořádku. Když se však do seznamu členů podíváte, tak tam nenaleznete ani společnost PEV, o jejíž výzkum se opírá pan Prokop ve své výše zmiňované analýze a kterou spolek pro podporu své argumentace využívá. Že by náhoda? Nebo to je tím, že podle PEV je rozhodně pro, nebo alespoň pro, stejnopohlavní manželství 67% respondentů? Možná někdo namítne, že na tvrzení spolku Jsme fér je třeba se dívat především jako na jakási marketingově aktivistická sdělení. Ale v těch se obvykle přehání. Fakta se v nich překrucují jako na běžícím pásu a některá obzvláště nepohodlná se i zamlčují. Takže bychom na jeho výroky nemuseli používat tak přísný metr a mohli je brát s patřičnou rezervou. To by bylo nepochybně možné, kdyby. Kdyby si ten spolek neříkal Jsme fér. Pokud totiž někdo sám sebe takto tituluje, tak mu zkrátka nefér argumentaci odpouštět nelze. Nějak nemám DVTV, tedy Bakalovizi, s protagonisty Drtinovou a Veselovským v lásce. Ale občas se na ní z čistě cvičných důvodů podívám a věřte, nevěřte, ono to opravdu občas stojí za to. Tam se ve čtvrtek objevilo velice zajímavé interview. Hostem Martina Veselovského v rozhovoru na DVTV byla Zuzana Bémová, konzultantka mezinárodních rozvojových projektů, toho času žijící v New Yorku. Interview, jelikož Bémová žije v USA, vedl Martin Veselovský po Skypeu. Začalo se New Yorkem. Myslím si, že kdo tento rozhovor neslyšel, o mnoho přišel. Já jej stáhl a pustím vám jej. Jen mi musíte odpustit poněkud nedobrou kvalitu tohoto záznamu. Mé technické prostředky zatím nic lepšího neumožňují, leč i přesto je dobré tu čtvrt hodinu tomu věnovat. Konzultantka mezinárodních rozvojových projektů žijící v New Yorku Zuzana Bémová. Zdravím vás po Skypeu. Dobrý den. Dobrý den. Svědectví o tom, co koronavirus způsobil ve městě, tím myslím v New Yorku, jsou poměrně pochmurná. Jak byste vy sama popsala to, jak to vypadá v New Yorku?
Bohužel pochmurně. Já teď v New Yorku momentálně nejsem, ale už když jsme z New Yorku odjížděli, tak to bylo dost katastrofální. Slyšíte celý den sanitky, ulice jsou úplně prázdné a všichni, koho aspoň já znám, tak se propadají do hlubší a hlubší deprese. Vy jste odjela nebo odjeli s rodinou z New Yorku z toho důvodu, že tam je méně bezpečno než jinde, tam, kde jste? Ano, přesně tak. Kdyby bylo na mě, tak už jsme odjeli asi trošku dřív, protože přece jenom, protože v oblasti veřejného zdravotnictví pracuji, tak to, co se děje, se dalo celkem dost dobře předpokládat, obzvláště ve městě, jako je New York. A odjeli jsme před, je to něco přes 3 týdny, 4 týdny autem, protože na lety už to ve Spojených státech rozhodně podle mého úsudku nebylo. A jsme momentálně v Atlantě, jenom z toho důvodu, že tady máme příbuzné. Mm-hmm. Když jsem se díval na webové stránky města New York, tak tam kromě mnoha jiných věcí a návodů, jak se chovat v době té koronavirové krize a tak dále, tak tam kromě jiného bylo také popsáno, že například vyvážení odpadků a takové ty městské služby, že jsou spožděny. Tak to město je umrtveno i z tohohle pohledu? Bohužel ano, ne, že by New York nějakým způsobem, úžasným způsobem vynikal ve svážení odpadků i v době nekrize, ale kolabuje tam skoro všechno, včetně těchto zásadních služeb, ale současně se skoro nikdo na ty poskytovatele služeb zlobit nemůže, když se podíváte, kolik třeba pošťáků už se nakazilo, kolik se nakazilo učitelů, nebo i zemřelo učitelů. Dneska jsem četla nějakou hroznou statistiku, že učitelé, učitelky veřejných škol, jich umřelo určitě přes 20. Myslím, že to New Yorkšané berou celkem v klidu, protože se dějí mnohem závažnější věci, ale samozřejmě to město funguje velmi špatně momentálně. A co se také týče těch sanitek a tlaku na zdravotní personál, rozhodnutí, které musí dělat na místě zdravotníci, kteří vůbec nejsou k těmto rozhodnutím vyškoleni. To je vlastně další z mnoha faktorů, kdy to, že se nesváží odpadky, asi lidé nějak zkousnou. Co máte na mysli, když mluvíte o těch rozhodnutích, která musí zdravotničtí pracovníci dělat? Za normálních okolností, když zavoláte 911 a přijede k vám sanitka, tak ta sanitka zkontroluje vaše vitals, vaše základní životní funkce a většinu vás převáží do nejbližší nemocnice. Ale bohužel, protože nemocnice jsou přetíženy, tak zdravotníci mnohokrát vůbec nejsou doktoři, je to řidič a nějaké základní vyškolení, se musí bohužel dost často na místě rozhodovat, jestli vůbec toho člověka má smysl převážet. A jsou to rozhodnutí, ke kterým vůbec nejsou z etického ani profesního hlediska vyškolení. Je na ně obrovský tlak, sami se na to samozřejmě stěžují. Jsou to pro ně tragické situace, kdy musí rodině vysvětlovat. Je to velmi vážné, pokud to převezeme do nemocnice, už nikdy neuvidíte, a je lepší, pokud zůstane doma a rozloučíte se v klidu tady. To ale předjímá to, že ti zdravotníci jak kdyby usoudili, že ten, kdo je jaksi nakažený koronavirem, to automaticky nepřežije. Není to tak, že usoudí, že ten člověk nakažený, že to automaticky nepřežije, ale pokud vidí, že je v tak vážném ohrožení života, protože vlastně na základě těch několika týdnů, kdy tam ta epidemie už probíhá, tak jsou schopni, to není žádné profesní rozhodnutí, prostě jenom na základě zkušenosti jsou schopni odhadnout, má tento člověk šanci to přežít déle než, dejme tomu, dalších 10 hodin a protože v nemocnici nelze nikoho navštěvovat a nemocnice jsou přetíženy, tak kolikrát musí dělat opravdu tragická rozhodnutí na místě, například na základě toho, že usoudí, že tomu člověku selhává několik orgánů. Když jsem se díval do čerstvých statistik, tak v New Yorku je k dnešnímu dni hospitalizováno přes 29,5 tisíce lidí. Vy říkáte, že ten systém kolabuje, to znamená, že vyjma lidí, kteří jsou hospitalizováni kvůli koronaviru, tak to zdravotnictví už jinak nefunguje? Funguje, ale jsou třeba zrušeny všechny elektivní operace, asi podobně jako v České republice.
Já mám zkušenost, protože jsem těhotná, tak komunikuju se svojí doktorkou v New Yorku a i když mi říkají, že fungují nadále dál, tak je to s velkými změnami, třeba většina mých. Jeden z důvodů, proč jsem věděla, že budu muset odjíždět, protože mi bylo jasné, že nebude možné, abych nadále docházela do ordinace a vlastně všechny, veškerá pranatální péče je převedena na videohovory. Normálně to asi 14 návštěv u lékaře, tak to je osekáno na úplné minimum. Vlastně bych tam měla jít do porodu snad už asi jenom jednou nebo dvakrát. Takže z tohohle hlediska myslím, že zdravotní systém prochází velkými změnami, protože všechno, co není ohrožení života, se hodně limituje. Ale přetížen myslím v tom smyslu, že pokud přijdete na pohotovost, tak vás čeká samozřejmě obrovská fronta a spousta lidí bohužel umírá rovnou v čekárnách, protože jsou ta zdravotní zařízení přetížena a nestíhají ani příjem pacientů. Chci se jenom zeptat, bavíme se o Spojených státech amerických, o zemi, která není počítána mezi země, řekněme, třetího světa. To, co vy popisujete, je to pro vás překvapující? Tak já v rozvojových zemích pracuji, takže jsem v podobné situace, bohužel už viděla, ale je to tragické vidět to v zemi, která je tak bohatá a která do takové míry nezvládá management svého zdravotního systému. K tomu se dá vlastně říct třeba nová informace, protože americký prezident Donald Trump se rozhodl pozastavit financování nebo ten americký příspěvek ve financování Světové zdravotnické organizace, které vyčítá chyby a přešlapy při řešení celé té koronavirové krize. Kritika teď na prezidenta Spojených států míří z celého světa. Zajímalo by mě, jestli tahle zpráva vůbec nějak rezonuje v samotných Spojených státech. Tak jak rezonuje, já se přiznám, že nevím, protože jsem v izolaci a zkouším skoro s nikým nemluvit, ale je jasné, že Donald Trump to dělá proto, aby rozdělil pozornost od svého vlastního selhání, protože Spojené státy mají dneska největší počet ze všech zemí na světě a vůbec to tak být nemuselo a je to hlavně v důsledku rozhodnutí, které udělal nebo spíš neudělal. Takže útoky na Světovou zdravotnickou organizaci, i když zdaleka není perfektní a jistě si nějakou kritiku zaslouží. Na druhou stranu skládá se z členských států, takže vlastně jenom kritizujeme sami sebe. A myslím, že není na místě a doufám, že lidé, kteří sledují zpravodajství, chápou, že jde jenom o rozptýlení pozornosti, která se jinak upírá na ní. Mimochodem, vy jste říkala, že se snažíte s nikým nekomunikovat. To je, řekněme, nějaký psychický obranný mechanismus, aby v téhle krizi jste, zvlášť pokud jste těhotná, nebyla jako zaplavena něčím? Ne, já myslím osobně, třeba vidím, že máte všichni roušky, já to České republice velice závidím, tohleto, i když to v Americe bylo konečně předepsáno, ještě se vlastně vůbec nepovedlo, protože vůbec roušky k sehnání nejsou a lidé nejsou zdaleka tak šikovní, jako jsou Češi, aby si je takhle hezky sami doma ušili. Takže nejsou úplně situace, za kterých bych se cítila, že můžu v pohodě jen tak víc domů, nechodíme do obchodu a tak dále. Jinak samozřejmě jsem v kontaktu s kolegy a mnozí z nich na projektech ve Světové bance, na projektech COVID-19 pracují a poskytuju odborné rady na různé projekty, které Světová banka teď připravuje, takže se o tom tématu bavíme úplně celý den. Mm-hmm. No, jsem to jenom tak, že se nepotkávám s tím na ulici. Rozumím. Když se člověk dívá na tiskové konference, na kterých vystupuje, a jsou tematicky zaměřené právě na tu koronavirovou krizi, na kterých vystupuje prezident Donald Trump, tak často ho doprovází Anthony Fauci, který má v rámci americké administrativy vlastně podobnou pozici jako například Roman Primula, což je tady v Česku náměstek ministra zdravotnictví a nějakou dobu byl šéfem ústředního krizového štábu. Když to řeknu hodně eufemisticky, tak jeho vyjádření mnohdy vůbec nekorespondují s tím, co říká sám prezident, dokonce si protiřečí. Zajímalo by mě, kdo je víc důvěryhodný ve Spojených státech, jako komu se víc věří? Já doufám, že doktoru Faucimu, ale Spojené státy jsou hodně polarizované, takže já si umím představit, že existuje celý segment společnosti, který prostě sleduje jiné zpravodajské kanály než já a mají pocit, že doktor Fauci všechno naschvál přehání a že je jakýmsi
nasazeným agentem demokratů, ale rozhodně, co se týče důvěryhodnosti, tak je potřeba sledovat to, co říká doktor Fauci a ignorovat pokud možno všechno, co říká Donald Trump, protože je to buď přímo lež, anebo nějaká mystifikace, anebo prostě omyl, který on udělá, protože neví, o čem mluví. Je stejně ignorování hodná informace, že ty šeky, které by měly dostat Američané, kteří žádají vlastně tu federální administrativu o finanční příspěvek, tuším ve výši $1,200, že vlastně jejich vyplácení nebo jejich distribuce byla o několik dní pozdržena proto, aby na nich bylo možno mít jméno Donalda Trumpa? Je to tak? Že to je bohužel fakt. Byly pozdrženy o několik dní, protože se Donald Trump rozhodl, že ty šeky, které budou chodit lidem v papírové formě, tak na ní chce mít svůj vlastní podpis. A hodně lidí je dostane přímo na svůj bankovní účet, ale ti, kteří čekají na ten papírový, tak ti bohužel musí čekat o pár dní dále. A pak je tady ještě jedna věc, když se podívá člověk na statistiky jednotlivých amerických států ohledně toho, jak jsou například Afroameričané nebo Hispánci zastoupeni v té skupině nakažených koronavirem, tak je tam úplně disproporční vlastně větší procento právě těchto skupin obyvatel. Jak se to vysvětluje? Tak je v nich disproporčně zastoupeno chudší obyvatelstvo. Nejedná se rozhodně o nějakou rasovou predispozici, to absolutně ne, ale ten zdravotní systém v Americe je nastaven tak, že když nemáte peníze, tak je pro vás zdravotní péče mnohem hůře dostupná. Tím pádem lidé, kteří nemají pojištění nebo kteří třeba mají jenom velmi základní pojištění, se k doktorovi i za normálních okolností dostanou strašně málo. Tím pádem kolikrát ani nevědí, že mají nějaké doprovodné zdravotní problémy. Takže v těchto chudších čtvrtích spousta lidí nemá ani svého obvodního lékaře a spoléhá jenom na cestu, na pohotovost, pokud už je opravdu hodně, hodně špatně, protože je to strašně drahé, je to složité, nevědí, komu mají zavolat a tak dále. Plus chudší obyvatelé spolu kolikrát bydlí v mnohem menších obydlích a několik generací spolu dohromady, takže takže ten kontakt je mnohem bližší a je možné se nakazit velmi snadno. No a pak také ono hodně odpovídá, jak dobrá je nemocnice tomu, jak bohatý je okrsek, v kterém zrovna bydlíte, což je hodně vidět třeba na New Yorku, kdy nemocnice Elmhurst v Queens je naprosto přehlcená chudším obyvatelstvem. Vlastně je to nemocnice, do které bych já třeba bydlím v Brooklynu, nikdy nejela. Dokonce i z Brooklynu bych jela, pokud bych nebyla opravdu na márách, tak bych jela za každých okolností na Manhattan. Dělali jsme to tak i se synem, když potřeboval na pohotovost, radši člověk jede daleko ze svého obydlí. Ale pokud někdo zavolá záchranku a ta záchranka ho převáží do nejbližší nemocnice, tak je to v případě těch chudších čtvrtí nemocnice, která má chronicky málo peněz a jsou tam třeba méně placení doktoři, je tam méně zdravotního personálu a také méně zdravotních pomůcek. Děkuju pěkně za rozhovor a držím palce. Držte se. Děkuju. Naschledanou. Na chvilku se podíváme do dnešních parlamentních listů. Tady si v pravidelném týdnu v médiích pod titulkem Co teď vlastně dělá Mynář Petr Žantovský všímá dění uplynulého týdne. Tak se na to pojďme podívat. Ještě před tradiční tři témata přehledu mediálních zajímavostí se tentokrát musí vejít krátká a trapná zmínka o České televizi. Všichni, kdo sledují folkovou hudbu, vědí, že ve čtvrtek zemřel kontrabasista a zpěvák Spirituál kvintetu Dušan Vančura. Z obavy před nákazou koronavirem nenavštívil lékaře se zánětem zubu a ten mu způsobil sepsi organismu, na níž zemřel. Na české scéně působil 60 let, členem Spirituál kvintetu byl přes 50 let. Ať si o tom každý dle svého vkusu myslí, co chce, tato skupina nesporně byla velkým fenoménem od 60. let. Je tedy správné, že média připomínají odkaz tohoto velmi významného člena skupiny, protože posledních 50 let byl častým, ne-li nejčastějším autorem textů písniček, což byly předělané spirituály, barokní písně a další.
uvádí pro Parlamentní listy Petr Žantovský. U mnoha písniček Spiritual Quintetu jsme v kolonce text našli jméno Dušana Vančury. Jeho textaření bylo velmi osobité, hodně vycházelo z originálu a přitom nic nestrácelo z českého koloritu a jazyka. Byl prostě nezaměnitelným a významným spolutvůrcem písniček kapely. Nemluvil bych o tom, protože to sem úplně nepatří, kdybych krátce po sobě nezhlédl dva pořady. Jednak České televize, jednak TV Noe. A stačil jsem zaznamenat podstatný rozdíl. TV Noe odvysílala pořad, který natočila v cyklu Cvrlikání letos v únoru ještě s účastí Dušana Vančury a tudíž zahrnoval kapelu i vzpomínání členů v nejaktuálnějším stavu. Za to ČT Art, naše slavná veřejnoprávní a námi všemi bohatě placená televize, se zmohla na to, že hrábla do archívu ještě Československé televize a vytáhla dokument z roku 1990 v režii Viktora Polesného a jen tak ho do vysílání frkla za film o Sézanovi. Žasné mediální analytik. To považuje za hrubou urážku nejen Spiritual Quintetu a jeho významného člena, ale ještě víc koncesionářů, kteří si platí Českou televizi kvůli něčemu jinému, než aby jim poskytovala 100 let staré reprízy. To je opravdu velký trapas. Hlavně proto, že je zřejmé, že Česká televize má mimo jiné nabitý archiv podstatně aktuálnějšími koncerty Spiritual Quintetu. Vždyť slavil každé své výročí, to všechno se natáčelo stejně jako koncerty v Lucerně a jinde. Bylo by tedy velmi jednoduché připravit střihový dokument z různých období kapely. Jako dramaturg tohoto nápadu bych si to velmi užíval, protože takový průřezový pohled na kapelu by měl smysl. A ne, že si sedne 10 lidí kolem stolu v zahradní hospodě a vzpomínají na to, jak bylo krásně. Mně to přišlo velmi trapné a velmi nedůstojné České televize. Je to jen další opravdu velký černý puntík na renomé této instituce, tvrdí Žantovský. Po trapasu České televize přechází k tomu, co koluje na internetu, kde pak je člověk v tísni. Kde jsou neziskovky? Kde je milion chvilek, když je země v problému? Kde pak jsou zalezlí, aby jim náhodou koronavirus nepřefoukl kolem jejich nevládního, avšak z veřejných peněz bohatě financovaného nosu? Žádná odpověď nepřišla. Až v úterý uveřejnili na Seznamu textovou podobu dokumentu o tom, jak někteří lidé prožívají toto nesnadné období. Josef Klíma v něm sleduje šéfa domova seniorů, profesora Pirka a také Mikuláše Mináře. Musím říct, že jsem se chvilku smál, ale pak mě přeběhl mráz po zádech. To nevymyslíte. Cituji. V době koronavirové pandemie musel předseda Milionu chvilek Mikuláš Minář přerušit protivládní akce. Stáhl se na samotu, kde si procházkami po lesích čistí hlavu a přemýšlí, jak by přiložil ruku k dílu, kroutí mediální odborník nevěřícně hlavou. Nad takovým tlacháním hlavního chvilkaře se pořádně zasmál. Pak nám vysvětluje, že otevřel nějaký internetový portál, kde se zřejmě vyměňují roušky za desinfekci nebo něco podobného. To zvládne dobrovolník u počítače v obýváku a nepotřebuje na to milionové sumy, které protékají milionem chvilek. Je to spíš autoironický sebevýsměch, co v dokumentu předvádí Minář jako zcela vážnou a důležitou aktivitu. Přitom je to aktivita zcela k ničemu. Kdyby lidé, co jsou navázáni na milion chvilek, zašli za ministrem zemědělství a řekli, že se hlásí na zemědělské práce, protože ubývá sezónních pracovníků, když odjeli Ukrajinci a jiní, tak to bych smekl. A možná bych si pana Mináře začal i vážit, protože bych pochopil, že mu je jasné, co vlastně teď nastane. Až se pandemie přežene, tak se bude muset velice intenzivně začít myslet na obnovu země, říká pro Parlamentní listy Petr Žantovský.
Obnova země začíná i končí zemědělstvím a potravinářským průmyslem. Viděl jsem krásný vtip, který koluje po internetu. Člověče, slyšel jsem, že bude taková nouze, že budeme muset i lovit. A odpověď zní, ale když já nevím, kde taková pizza žije. To je představa mnohých lidí, že potravinářský průmysl je zajít si do Lidlu a koupit si pizzu. Tak to samozřejmě není. Faktem je, že naše zemědělství je šíleným způsobem zdevastované už od času ministra Luxe, dej mu pánbu lehké spočinutí, ale ještě stále je co zachraňovat. Kdyby se tyhle, dle mého, zbytečné politické neziskovky začaly zabývat něčím pořádným, tak by si jich člověk začal vážit. To ale nehrozí, protože Minář v zápětí zdůrazňuje, ani v této době není možné polevit v důsledném sledování veškerých kroků vlády. Musíme mít pořád kritické oko, jestli se někde v pozadí neděje něco nekalého. Tak Mlynář nám sděluje, že nebude dělat nic, kromě nějakého internetového portálu, ale navíc se vžívá do role nějaké tajné policie, podotýká mediální analytik. Přemýšlí, koho bude Mlynář se svou partičkou sledovat, kdo jim k tomu dal mandát a koho chtějí sledovat, koho chtějí kritizovat a koho chtějí kaceřovat. Už jsme se tu zabývali tím, jak tyhle chvilkaře zneužívají politici, ať už Kalousek, Piráti nebo kdokoliv jiný. Ale tenhle samozvanec, který někde získal balík peněz na to, aby dvakrát se zval lidi na Letnou a párkrát na pražská náměstí a tam s nimi za krásného počasí pokecal, popil nějaké pivo, zaspíval si nějakou písničku a šlo se domů, se jenom zúčastnil toho, čemu se říká vytváření rozdělené společnosti. Rozdělili je zase o kus víc, protože dal určitému typu lidí téma do úst, vložil jim tam některá hesla a dostal je do davu, kde se přestává přemýšlet. Opravdu přemýšlet o tom, co naše země potřebuje a nepotřebuje. Pro mě je to nejtragičtější postava dnešní doby a opravdu se těším na okamžik, až to praskne, kdo ho platí, kdo ho angažoval a o co celé téhle aktivitě jde. Protože ono dřív či později praskne vždycky všechno, domnívá se Petr Žantovský. O nominaci do dnešního přehledu si článkem s titulkem Přes 300 právníků apeluje na ombudsmana, aby se přestal řídit dojmy, řekla Ivana Svobodová. To je moje oblíbená redaktorka z Respektu. Obsahem je, že nějaký tým právníků i studentů práva sepsal výzvu ombudsmanovi Křečkovi, jemuž vytýkají, jak se zachoval ve věci zákazu přítomnosti otců u porodu partnerek v době pandémie, což platilo do čtvrtka. Pan Křeček se k tomu vyjádřil tak, že je to v pořádku a šetřit to nebude, protože v mimořádné době se dělají mimořádná opatření. Já bych tuto větu podepsal a myslím, že by ji podepsal každý odpovědný otec, protože každá další hlava při porodu zvyšuje riziko nákazy. Představte si, kdyby se v porodnici v pražském Podolí objevil koronavirus na novorozeneckém oddělení. Co by to bylo za řev? A řvala by stejná paní Svobodová a stejní právníci a stejní petenti, jak je možné, že oni, mínili by vládu, Křečka a další dopustili pandemii mezi novorozenci, míní mediální odborník. Připadá mu to podobné jako s Mikulášem Mlynářem. Kritizovat, kaceřovat, odsuzovat, to umí každá trubka. Ale něco dělat, vymýšlet opatření v takové rychlosti, v takovém sledu a tak, aby se odvrátily nejhorší škody, je něco jiného. To už několik týdnů dělá vláda a já jí to vůbec nezávidím. Je to neuvěřitelně náročné, nepředstavitelné, protože jsme nikdy nic podobného nezažili. Babišova vláda je první, která se něčím takovým musí zabývat a tudíž musí nutně občas dělat chyby, musí improvizovat, musí být průzkumníkem slepých cest prostě proto, že žádné zkušenosti nejsou. A jestli se nějaké dříve i mnou velmi respektované právnické osobnosti
Třeba ústavní právník Jan Kysela, kterého jsem mýval pro jeho rozumné názory velmi v úctě, podepisuje pod podstatně politický výkřik proti ombudsmanovi Křečkovi, proti němuž byla namířena jedna z demonstrací pana Mináře a jeho milionu chvilek, tak se dostávají na úroveň pana Mináře a milionu chvilek, upozorňuje Petr Žantovský. Navíc to už pak není ústavní právník, ale aktivista, který vykřikuje, protože se mu nelíbí, kdo je ve funkci ombudsmana. Když pominu, že funkce ombudsmana je umělá a zbytečná, o čemž jsem přesvědčen, tak připomenu nedávnou dobu, kdy v čele úřadu stála paní Šabatová. Ta přesně odpovídala tomu, co petenti vyčítají panu Křečkovi. A sice to, že, cituji, využívá autority své funkce zejména k tomu, aby šířil své osobní dojmy týkající se práv jednotlivců a povahy činnosti ombudsmana. Přesně to dělala přece Šabatová, nic jiného. Celou dobu, co byla ombudsmankou, předváděla jaksi ona, anarchistka, komunistka a maoistka ze 60. a 70. let, manželka Petra Úla, představuje smysl funkce veřejného ochránce práv. Vzpomeňme kauzu somálské dívky s šátkem. To byl typický příklad toho, co by ombudsman vůbec neměl řešit, protože tam se zcela jasně narazilo na platné předpisy, na platný právní rámec a ten je nad ombudsmanem, vysvětluje mediální analytik. Na závěr si nechal důležitý fakt, který se opomíjí v diskuzi o maršálu Koněvovi a jeho zásluhách či chybách během druhé světové války či po ní. To, že má 20 medailí a řádů udělených jeho vlastí Sovětským svazem, je pochopitelné. Byl to jeden z hlavních velitelů armády v období Velké vlastenecké války, jak tu válku nazývají. Vnímají jako boj za osvobození a za svobodu. Ale kromě spousty vyznamenání doma a v zemích východního bloku, dostal řády i jinde. Například ve Francii byl maršál Koněv, jehož sochu si dovolil naprosto vandalsky odstranit syn ex-diplomata Koláře v roli starosty Prahy 6 za TOP 09, velkodůstojníkem řádu čestné legie, což je nejvyšší francouzské státní vyznamenání. To bylo založeno už v roce 1802 a uděluje se jednotlivcům nebo organizacím za vojenský, kulturní, vědecký nebo společenský přínos Francii, prozrazuje mediální analytik. Ve Francii dostal maršál Koněv ještě válečný kříž, který je vyznamenáním Francouzské republiky, zavedeným 2. dubna 1915 za boj s nepřítelem a uděluje se francouzským a spojeneckým vojákům. Tak to je Francie. Dále, světe div se, velký nepřítel všeho sovětského a ruského, Polsko, poctilo Koněva hned 3 nejvyššími řády. Jednak řádem Grunwaldského kříže 1. stupně, což je polské vojenské vyznamenání, založené v listopadu 1943 během druhé světové války odbojovou organizací Lidová garda. Udílel se za statečnost a zásluhy v boji s nacistickým Německem. Dále dostal velkokříže řádu Virtuti Militari, což je nejvyšší polské vojenské vyznamenání udělované od roku 1792. A dále velkokříže řádu znovu zrozeného Polska, což je 2. nejvyšší polský občanský řád, který je udělován za obecné zásluhy o Polskou republiku, konstatuje pro Parlamentní listy Petr Žantovský. Poslední uvedený řád byl založen 4. února 1921 a v roce 1925 jím byl dekorován Edvard Beneš a v roce 1947 Jan Masaryk. Mám to tedy chápat tak, že Beneš, Masaryk a Koněv jsou všechno stejní zločinci, když nosí stejný řád Polské republiky? Pan starosta Kolář se k tomu samozřejmě nevyjádří, protože o tom nic neví. A pokud náhodou ano, tak ho to nezajímá. A ještě 2 státy, které jsou neméně důležité a zajímavé jako ty jmenované.
Spojené království ho ocenilo čestným titulem rytíř komandér řádu lázně. Ten řád vznikl v roce 1399, zanikl v roce 1661, obnoven byl králem Jiřím I. v roce 1725. Vstup do řádu byl spjat s obřadnou lázní, mělo to svůj rituální význam. Je to jedno z nejvyšších britských vyznamenání. Také obdržel britský vojenský kříž. Původně ho dostávali jen členové Británie a Commonwealthu, později také příslušníci spojených sil jako uznání činů příkladné statečnosti během aktivních operací proti nepříteli, popisuje mediální analytik. Na závěr si nechal USA, které maršálu Koněvovi udělili vyznamenání komandér záslužné legie. Uděluje ho ministerstvo armády, námořnictva, letectva a vnitřní bezpečnosti Spojených států amerických za zvláště záslužné plnění výjimečných úkolů a jejich mimořádné výsledky. Stejné vyznamenání nosí na své hrudi také jistý Petr Pavel, který byl v letech 2015 až 2018 předsedou vojenského výboru NATO. Znamená to, že Petr Pavel a Koněv jsou jedno? Jsou to stejní zločinci? Kdyby někoho napadlo postavit sochu Pavlovi, vytáhne starosta z David s houfnicemi na sochu Petra Pavla, nebo mu bude lízat paty, kdyby se Petr Pavel náhodou stal prezidentem této země? Co myslíte, jaká odpověď je pravděpodobná? Ptá se Petr Žantovský. Věc je o to pikantnější, že starosta Prahy 6 Ondřej Kolář odstranil sochu držitele vyznamenání komandér záslužné legie, zatímco držitele téhož vyznamenání USA generála Petra Pavla si vodí po besedách jako prezidentského kandidáta starostův taťka Petr Kolář, když v předchozí volbě jako poradce Jiřího Drahoše propadl. Teď se podívejme do luhů a hájů, které našim kvazidemokratům tolik leží v žaludku a pokud o nich mluví, tak se předhánějí, kdo bude víc negativní. Ovšem to se netýká Svobodného rádia. Tak co pak nám nabízejí tiskové a jiné agentury z Ruska? Jako první tu máme zprávu agentury RBKRU. Moskevské úřady poskytnou lékařům, kteří bojují s koronavirem, bezplatné ubytování v hotelu a taxislužby. Odpovídající usnesení bylo podepsáno starostou města Sergejem Sobjaninem a je zveřejněno na webových stránkách moskevské vlády. Za tímto účelem zašlou městské úřady granty hotelům, kde zdravotničtí pracovníci dočasně pobývají od 7. dubna a poskytují v Moskvě lékařskou péči pacientům s potvrzenou diagnózou infekce koronaviry nebo s podezřením na ni. Výše grantu bude stanovena na základě počtu vyslaných lékařů, dnů umístění a nákladů na organizaci jejich pobytu. Hotely by měly s přidělenými penězi poskytnout zdravotnickým pracovníkům, včetně zdravotních sester, dvě jídla denně, snídaně a večeře a výpočet a převod finančních prostředků provede výbor pro cestovní ruch městského zdravotního oddělení. Vláda bude také platit za služby společností, které si moskevské ministerstvo dopravy najalo, aby pomohlo mobilizovat zdravotnický personál. Platby obdrží organizace taxi, jejich řidiči vozí lékaře ze svého místa dočasného pobytu do zdravotnických zařízení. Výše plateb závisí na skutečném počtu provedených přeprav a průměrných nákladech na cestu. Částka je přidělena na základě výpočtu maximálně dvou cest na zdravotnického pracovníka za den. Granty dopravcům převede ministerstvo dopravy. A ještě jednou Sobjanin. Zprávu nám z Moskvy přináší 17. dubna RIA Novosti. Moskevské úřady mohou zpřísnit kontrolu pohybu, pokud se počet porušení ze strany obyvatel a podniků zvýší, uvedl v rozhovoru pro televizi Rasia 1 primátor Moskvy Sergej Sobjanin.
Podle něj k tomu existují nástroje, zejména změny právních předpisů na federální a regionální úrovni. Současně starosta zdůraznil, že většina obyvatel města dodržuje režim samoizolace. Sobjanin také vyzdvihl dobrý účinek zavedení kontroly přístupu. Dopravní tok se snížil o 500 000 lidí, řekl starosta. Starosta dodal, že úřady nyní zlepšují systém. Průkazy, které byly deklarovány s nesprávnými údaji, jsou také identifikovány a eliminovány. Od středy začala v hlavním městě platit kontrola pohybu. Nyní je pro cesty veřejnou nebo osobní dopravou, včetně kola, elektrického skútru a mopedu, vyžadován digitální kód. Zároveň můžete chodit po Moskvě bez zvláštního povolení, ale se všemi nezbytnými opatřeními. Nyní si můžete objednat 3 typy průkazů. Pracovní, platné do konce dubna, návštěva zdravotních zařízení neomezeně a pro osobní účely ne více než 2x týdně. Nejnovější údaje o situaci s nemocí COVID-19 v Rusku a ve světě jsou uvedeny na portálu stopcoronavirus.ru. Jak jsem řekl na začátku, čas okolo nás pádí jako splašený. V této chvíli jsme si to potvrdili, neboť 2 hodiny jsou fuč, čímž to pádem končí i pohodová 2hodinovka. Více do ní nevejde. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi s přáním prožití příjemných 166 hodin do doby, než začne další 2hodinovka, loučí Ivan Votava.